Paulo. Alô. Deixa. Não, você me chama, eu tô te chamando. Não, tô te chamando. Deixa eu colocar. Potom se podíváš, jo, telefonuješ. Alô. Deixa. Páče. Mám tato makinu. Kamil. A můžeme to tady šeme doma asi pět tomu, takže jsem ať košinkou no, takže jsem kola. No, tady jsem Mati, no, když jsem to mala